Ahoj, tady je Petr a Jaru a dneska vám představujeme Korvína. Petr jezdil spoustu cizích koní a teď si konečně vybral svého koně, kterého bude trénovat a teďka vlastně zúročí všechny zkušenosti, které má, protože Korvínovi jsou 4 roky, je to plemeno Shagia Arab a je krásný, mladý, teď nás čeká vlastně veškerá výchova, co se týká ježdění, pomůcek a všech možných věcí, které je potřeba koně naučit. Máme fajn, že máme Manga. Mango už je zkušený kůň, který nám s Korvínem pomůže. Pomůže mu s tím, že budeme chodit vlastně spolu. Až mu dáme sedlo, tak budeme spolu chodit na procházky a aby Korvín měl parťáka. Takže nás můžete sledovat a budete moci sledovat vlastně vývoj mladého Araba, Korvína.